Frajeři a slečny, když jdete po Praze, vyhněte se radši každý těžký váze, která vůbec neví, že dnes v noci skoří. Už jdou po rajonu páni inspektoři. Co pak ale, co pak ale, co pak ale inu, ale, co pak inu, ale inu co? Co pak ale, inu co? Tvrďáky na stranu a už mají stopu, jen jim jděte z cesty, než odhrnou klopu. Z ulic honem mizí frajeři a slečny, páni inspektoři, ty jsou nebezpeční. Co pak ale, co pak ale, co pak ale inu, ale, co pak inu, ale inu co? Co pak ale, inu co? Dnes už není stálá ani ženská krása, jak před těžkou váhou není jistá kasa. A teď už ho vedou, ať chce nebo nechce, už cvakli náramky pánů od direkce. Co pak ale, co pak ale, co pak ale inu, ale, co pak inu, ale inu co? Co pak ale, inu co? Předvedem vám příběh, nad nějž hezčí není. O lásce a zradě, příběh policejní. Dozvíte se věci o zločinu, hříchu, hněvu, k pláči, smutku, ale hlavně k smíchu. Co pak ale inu, ale, co pak inu? Ale inu co? Ale co pak? Inu co? Frajeři a slečny, Dobrý den. Dobrý den. Krásné čtvrteční odpoledne. Já se omlouvám. Kolega mi říká, no jen to řekněte, že taková práce stojí za hovno. No tak ano, já se omlouvám, že máme... Taková práce stojí za dvě věci. Stojí za dvě věci, za hovno a za nic, ano. Takže doufám, že jsme tím nestratili samozřejmě naše diváky, že ne. Naši diváci jsou spíš přední, že vysíláme v takový čas. Je čtvrtek. Možná, že některým to dokonce bude lepší vyhovovat, protože dneska je hodně lidí, kteří neděle chtějí mít volný, takže já si myslím, že tady ta naše v podstatě jakási improvizace nebo jakýsi překvapení nebo jakási jízda mimo plán, že možná bude mohl lidem vyhovovat. Kdo chce, podívá se ze záznamu, kdo chce, se může koukat teď, kdo nás nemá rád, se nebude koukat stejně nikdy. Přesně, že jo. A nebo tak jako, že ten, kdo nás nemá rád, tak se kouká, tak ho zdravíme taky. A tak zdravíme všechny, který nás nemají rádi přece, no. Co my z toho naděláme, no? Tak když nás nemají rádi, tak bohužel, no. Já se ještě omlouvám, já musím zavřít okno, protože mám pod oknama stavbu. No. Tady zase dělají hroznej nepořádek. Zavřete okno, já si to tady taky nastavuju. Takže si to zavřete. Já vás všichni znovu přivítám. Přivítám Jaro Petráka. Jaro, dobrý den, krásné odpoledne. Doufám, že se máte dobře, že vám zdraví slouží a že si užíváte prázdnin. Samozřejmě všem vám děkujeme. Já si to teda mám tady potichu, takže tak. Vám děkujeme za sdílení a prosíme za sdílení. A vy, co koukáte z Facebooku a nemáte odběr na YouTube, tak běžte na YouTube Katarína Benke Svět.
svět kolem nás a tam prostě dejte odběr, protože na Facebooku se to po nějakém čase maže a ty videa tam nezůstávají, takže vlastně pak neuvidíte ten náš jako archiv, že jo, jakoby. Jak se máte, kolego? No, já když jste v tom děkování, tak na vás navážu, poděkuju taky všem našim skalním fanouškům, mým fanouškům i našim společným fanouškům. To je za A. Za B poděkuju naprosto konkrétním osobám, který poslali na číslo účtu našeho spolku nějaké dárky, nějaké finanční dárky, od malinkých dárků až po velmi hezké dárky. Zas tam se našla jedna paní, vlastně dvě, který poslali nějaký desítky korun na známky pro Maroše Straňáka, tak já mu ty známky koupím, pochopitelně mu je pošlu. A za C jsem slíbil, že dneska asi 3 lidem v mailech nebo na Messengeru jsem slíbil, že zveřejním zase číslo účtu, tak pro ty, co jsem jim to slíbil, tak to číslo účtu je tady. Je to 230 13 00. Já to musím dát zrcadlově, tak vydržte chviličku. Ano. Já to dám takhle. Jo, tak to je číslo účtu, na který můžete pochopitelně těm klukům ve vězení zase poslat. To je účet našeho spolku, ale můžete to tam přispět na nějaké známky nebo nějaké my to máme tady někde napsaný, ne? Nebo i na chod toho našeho spolku. Takže 230 13 00 997 20 10 pro ty, kdo mají zájem, jinak pochopitelně nežebráme a sám to nemám ani rád. Ukážete mi to číslo ještě jednou. Ano, ukážu to číslo ještě jednou. Tady je. 10, to je ono. Tady. 2010 je to ono. Nebo to je zakázané vzdělání. Je to vaše? Ne, je to vaše. Tak já to zkusím dát úplně co nejpomaleji, to jde, aby to jezdilo. Jo. No, ale ono je to špatně vidět, tak proto taky takhle ukazuju, aby se někdo neupsal a neposlal peníze někam jinam, když jsou to částky malý, ale i tak. No. Já to dám takhle trošičku dál. Takhle jo, takže 230 13 00 997 20 10. Já si myslím, že to stačí. Teď se konec koncíme, nevidíme naposledy. Takže to je úvodem. Já doufám, že ne, ze strany našich díků. Ze strany našich díků, no a jedeme dál. Jedeme dál. My jsme se neviděli dlouho, že? Jak dlouho jsme se neviděli? No neviděli, protože přes ty vedra jsme se dohodli, že zatáčet nebudeme, to by se fakt nedalo. To by z nás tek akorát pot a kapalo by nám to do mikrofonu. Tak jsme to tak nějak přerušili. Oni teda zase těma vedrama jako takzvaně straší, ale já si... Kalendář, vezmeme si kalendář, že jsme se neviděli naposledy. Ne, já to naposledy vlastně podle posledního vysílání, ne? Asi měsíc, jo, no, ale vlastně my jsme se neviděli přes vaše narozeniny jsme se neviděli, že? Takže kolego, já bych vám chtěla takhle veřejně popřát k vašim narozeninám všechno nejlepší, hlavně hodně zdravíčka, hlavně to zdraví, to je nejdůležitější, no. Ono, pak ty prachy si člověk nějak jako musí obstarat, sice těžko, ale bez zdraví ty prachy prostě neobstará, že jo. A tak já vám přeju jenom to nejlepší, kolego. Tak děkuju, upřímně děkuji. Narozeniny, které jsou dál, podotýkám, neslavím, protože nemám důvod, člověk by neměl mít důvod zaslavit, že je starší, ale zase i mimo ty narozeniny jsem rád, že jsem starý, jak jsem starý, protože být dneska mladým, tak těm mladým vůbec nezávidím, krom toho fyzického zdraví, protože si myslím, že se ničeho dobrýho v této zemi nedočkají. No a k tomu zdraví, to nebudu se tomu vysmívat, ale neodpustím si moji oblíbenou poznámku, že strašně důležité je štěstí. Protože kdo má štěstí, tak je i zdravý, nikdy jsme. A důkaz je právě ten Titanic, jo, kde byla většina zdravých, ale díky tomu, že neměla, se stejně utopila, i když byli zdraví. Tak proto říkám, že daleko důležitější je to štěstí, protože kdo má štěstí, a prostě je zdravý, daří se mu, má peníze a tak dále. I když uzavřu to tím, že se s vámi tožňuju
že peníze jsou všechno, nikdy se mi neupřednostnilo. Myslím si, že jsou daleko jižší hodnoty v životě než peníze. Jsou potřebný, ale myslím, že člověk, který začne dávat peníze na první místo, tak je předem mrtvej. To je co? Kouzlo. Jsem si vás rychle přihodila. To je kouzlo. Nějak se to tam teďka kouslo trošičku. Říkám, že to je nějak kouzlo. Se to kouše zase. Že jste... No, protože ne, já jsem vás přehodila. Já doufám, že to je v pořádku. Já to tady povypínám všechno. Já doufám, přátelé, že bude všechno v pořádku. Nebo tak jako já jsem vysílala s Pavlem Zítkem a můžu vám říct, že nám to taky jako přerušovali. Jo, takže teď mě slyšíte dobře, nebo ne? No, Slyšíte taky mě? se to přerušuje. Strašně krátce, ale přerušuje se to. Čeká se to. Tak já jsem teda tady všechno úplně povypínala. Já doufám, že bude všechno v pořádku. Jo. Teď už mě slyšíte dobře? No, uvidíme, jak se to vyvine. Už mě slyšíte dobře? Teď jo. Rovna jo. Tak jo. Tak Ano. jdeme na první téma teda naše, jo? Jdeme na tu Ankaru. A jaký máte první Co se téma? to tam vlastně stalo? Co se Jo, to tam první vlastně téma stalo, kolego? První téma máte Ankaru, jo? No, co se tam stalo? Co se stalo v Ankaře? Tak No? mám na to, nevím, jaký na to máte názory vy, já na to mám názory jenom 2. Už jsem je opak veřejně říkal, takže možná, že už je ode mě někdo i slyšel, ale mám na to takový 2 občanský názory. První věc, první názor, že je to obrovská ostuda, obrovská taškařice, tam vůbec jako ti naši takzvaní lídři předvedli, už to jak se dohadovali před odjezdem a pan prezident jako dítě na pískoviště, já chci taky a tak dále, takže prostě taškařice, nehorázná taškařice mezi vládou a prezidentem, ani bych si snad neuměl zaspekulovat, do jaké míry to bylo domluvený a do jaké míry to bylo opravdu, ale prostě tak jako tak z mýho úhlu pohledu je to taškařice, která tady v minulosti nikdy nebyla. A za další samotné setkání těch lídrů, to už nevidím jako taškaři, to už vidím jako velmi nebezpečnou záležitost. A v tom směru, že já to osobně vnímám, každý může mít svůj názor, ale já to vnímám jako poradu vedení k napadení Ruska. Je to takové, co zabezpečí, to, co zajistí k napadení Ruska, tak jako svého času Hitler pořád řoval, že je potřeba, vykřikoval, že je potřeba zbrojit, protože Německo se musí bránit a Německo bránilo tak, až operací Barbarossa napadlo Sovětský svaz. Takže mi to přes kopírák, všechno úplně jiný. Takže současně Německo zase řve a zase křičí, přestože jí to, jak jsme už tady v minulosti rozebírali, že jí to poválečný postrimský protokol, to Německu zakazuje zbrojení a tak dále, to už je dávno pryč jsou ty doby. Německo se opět zpamatovalo, opět se, nebojím se říct, sfašizovalo a zase haraší zbraněma a tahá do toho zase celou Evropu a zase prostě, jo, jak bych to řekl, to Rusko, zase mu prostě to Rusko leží v žaludku, když to byl Sovětský svaz před lety, teď podstata se nemění z hlediska toho Německa, to, že teďka se pod maskou Brusel, tak to asi k tomu je moje vysvětlení takový, že a celá jeho slače neboli EU je v podstatě skafandr pro Německo a jeho 4. říši, čili skafandr pro Berlín a jeho 4. říši, takže v tom prvním říkám, že jsme kolonie Evropské unie a v tom druhém příměru říkám, že jsme novodobí, že jsme protektorát s novou tváří, tak jako tomu bylo v letech 39 až 45. Takže já tu Ankaru uzavřu to tím, že tu Ankaru vidím velmi, velmi, jak bych to řekl, nebezpečně, protože prostě Evropa nemá nic, Rusko má všechno, jiní se opakují a
to nebezpečí války tady opravdu. Nepřijde vám Snad to, bych- že... snad bych ještě No vlastně nezačal přijde. mluvit, Kateřinko. Ano, mluvte. No, ještě jsem jenom chtěl říct, že se mi tady v té souvislosti s tou Ankarou se mi vybavili slova papeže, on tak už zemřel, když já jako nejsem fanoušek církve, nebo žádných církví, nejenom žádných církví, ale líbilo se mi velmi moudrá slova, který proneseš v souvislosti s tím, že když NATO Rusku na rohožce nebo přeřmi, takže se nemůžeme divit, že Rusko se chová, jak se chová. To mi připadá jako velmi moudrá slova toho papeže a myslím si, že jejich obsah je mimořádně hluboký. A to je všechno, už vám dávám slovo. Já se tady musím ještě vypnout telefon potichu, dám si ne, protože nevím, jak možná jsem to zapomněla, jako jo. Tady, já jsem si před časem koupila jiný telefon a můžu vám říct, že jsem z toho úplně hotová. Protože prostě tomu nerozumím. No, to... Ne, je to nepohodlný. To Jeden není, mám takovej, radši druhý jako makovej a je to nepohodlný. A je tak, já se vrátím k té Ankaře. No, máte pravdu. Já teda jako 37letý člověk musím říct, že já to vidím tak, že ano, bylo to divadlo, ale prezident tam musel jet, protože on to musel přece podepsat. On musel stvrdit věrnost. A Andrej prostě nemohl jako stvrdit věrnost. Jo. Takže ten prezident tam byl prostě, aby stvrdil tu věrnost tomu těm podmínkám, co oni si vlastně dali, že jo, takže budeme zbrojit 5%. To by ještě bylo dobrý, ale oni tento týden projednávali něco z bezpečnostní, já si můžu vzpomenout, bezpečnostní zákon, že změní bezpečnostní zákon nějak. Já si to hned zjistím, já to tady mám napsaný, já jsem psala o tom. Tak to nevím. Přiznám se, že nevím, co myslíte, ale ono to tak jako tak vyplave na povrch, takže si myslím, že nic nám neuteklo, protože dneska opravdu každý den se děje tolik věcí, že to prostě s dřívější dobou nemá vůbec nic společného, jo. No, každopádně dělají to všechno potichu. Nenápadně lidi jsou unavení. Už každý den na nás nějakou signál. Jo, lidi už to nebaví ani sledovat. No to je taky jeden. Já si myslím, že to je taky jeden z cílů. To je prostě, ano, přesně. A teď jako jo, obranou ekonomiku, omlouvám se. Obranou ekonomiku řešili, že jo. A bylo to, já vám to řeknu, 13. Tak se nám to zakusuje. Zase jsme vás... Já jsem zapla... Haló. A teď už je to lepší. Ne. Není to lepší? Není. Tak já nevím teda. Není, je to horší. Už je to lepší. Je to horší. Já teda úplně vypnu všechno teda. Je to lepší. Slyšíte mě? Neslyšíte mě, jo? A teď už? Není vás slyšet. Ale já vás slyším. Ani obraz se nehýbe. Se zakousnutá, zakustujete se, no to je tam u vás nějaký problém. Už je to dobrý, nebo ne? Už je to dobrý? Není. Koušete se. Kouše se a tady píšou lidi jakože dobrý, tak já nevím. A není to přetížený u vás, kolego? Nakonec. No tak to minule to dělalo úplně stejně. Navíc vy mě slyšíte a já vás neslyším. Možná tam máte navěšených a já vás slyším moc prostě, jak by to řekl, velká zátěž toho. No. Já se zeptám našich diváků, no, kde se, protože u mě problém není.
Jestli nás slyší dobře a vidí, tak je problém u vás. Je slyšet oba, píše Petr Suchomel. Takže kolego, máte špatné připojení. Já vás špatně. Mě se prostě koušete. A už jste někde vysílal? Já zkusím ještě vypnout ty titulky. Protože si to teda jako neruší. Abyste neřekl. Prostě jako vypnu. Tak, no a? Je slyšet oba, já slyším oba. A ještě takže řek, pane kolego. Když jste blízko tomu mikrofonu, tak se to nekouše. Teď se to bude kousat. Jak se opřete. Když jste u toho mikrofonu, tak se to nekouše. Slyším oba i vidím oba, ale dál bych si zmrzlinu, píše Dušan. No, Dušan je dobrý, ale my potřebujeme vyřešit problém. Vy to tam máte všechno v pohodě, ne? Nastavený. Tak se zkuste odpojit a připojit. Ne, tak nebo víte co, já vás... funguje. Prostě když jste... Tak jo, tak jdem. Už to funguje. Já si myslím, že to je dobrý teďka. A nebo tam taky může, jak to už jsme jednou měli, že vám tam zlobil internet. No já jsem vysílala právě naposledy s Pavlem Zítkem a taky mě to jako přerušovali, jo. Takže to znamená, myslím, že jsme vlastně populární. To znamená, že jsme vlastně hvězdy. A nebo na to má vliv prostě internet, no. Jste unavený, kolego? Jsem dneska unavený. Je to na mě vidět, že? Já jsem hodně pracoval. Klobouk dole. Tak jakože, ne, tak jste si promnul oči, tak jako takhle, mě taky pálej oči. A všiml jste si, že je žluto. Všude. Ale úplně brutálně žluto. Já tady dneska žluto nemám, ale zase tady mám neúměrný vedro. A když má přijít bouřka, tak mně přijde, jak kdyby prostě to bylo takový, fuj, jak kdyby kdyby to prostě, jo, kdyby se to mělo vznítit, to žlutý, prostě fakt tady to stojí, jo, ten vzduch, to je strašný. No tak pokračujeme Ankarou teda, no. Jste to vlastně řekl, no, já si myslím, že takhle, no, k tomu bezpečnostnímu, co říkáte, že se změní teda zákony? Já říkám, já nevím o ničem vy jste to načala, to bezpečnostní téma, já nevím vůbec, o čem je řeč. Na to se musím podívat. No, projednával jakože revizi krizový a obranný legislativy. No, tak tam zase napráskají nějaký tohle. Já si myslím, že to bude, víte co, že budou chtít posunout volby. Že budou chtít že vyhlásí nějaký takový mimořádný stav, jako to bylo za covidu, a tím pádem se posunou volby a všechno to, co bude potřeba. To bude zase nějaký podvod na lidi. To víte, že to nejsou zákony v náš prospěch. No to jako rozhodně ne, že jo? To rozhodně ne. Tam to bude o tom, jako, že budou moci rozhodovat. No jasně, to bude to jako, že to budou rozhodovat oni všechno. A pak si to jenom takhle řeknou, jako bylo při covidu, ne? Zavřem okresy. No a už to bude. Řeknou prostě, že jsme v ohrožení, že musí nasadit podle zákona krizový scénář a budou čarovat, jak budou umět. No, ale to je samozřejmě jako, jak se tomu říká? Konspirační teorie to je. Já si myslím, že má k pravdě tak blízko, až byste se divili, jak je konspirační. No ale nemůžeme říct, jo, protože oni řeknou, že to je poplašná zpráva, takže konspirační teorie. To není poplašná zpráva, tady se nemá, jak by to řekl, tady není koho plašit, tady nemůže nějak poplašná zpráva. Tady už jsou všichni vyplašený, že? No. To je prostě strašný, já nevím, no. Jako mně se teda dneska, jo, v tyhletu chvíli žije hůř a hůř v tyhle ty časy. Bude ještě hůř. Tady já nevidím světýlko na konci tunelu, vůbec žádný, jako jo. Tady bude jenom hůř a hůř. A je na tom smutný, že moře lidem, že prostě furt je ještě hodně lidí, kterým to vůbec nechápou,
A pak je hodně těch, kterým to vyhovuje, kterým se vyhovuje klanět hřbety, dělat lokaje celé Evropě, dělat blbce celé Evropě. To někdy připadá, že někteří lidi to tak chtějí, no tak jak to mají. No a co říkáte na to očkování? Že by mohli očkovat všichni. Lékárníci, zubaři. Jo. Já nevím teda přesně, jaký očkování myslel, jako pan ministr zdravotnictví, jako že si půjdeme pro tetanovku k zubaři. Jako, asi jo, jako? Asi jo. Mě to taky zarazilo, ale myslím si, že kdybychom použili slovník pana bývalého premiéra Fialy, signál, tak si myslím, že to signalizuje, jo, obrovskou přípravu zase nějaký vakcinační ofenzívy, nějakého vakcinačního nátlaku. Protože tady ty potichoučky, pomaloučky přípravy, které se nám zase servírují pozvolné jako dobro pro lidi, je vždycky to zlo pro lidi. To je všechno čert převlečený za anděla. A vždycky, jak se tady, když to vezmete, tak tady prostě lidi nemají žádnou šanci dovolat se svého práva. Tady se lidem každý rok a každý měsíc něco zdražuje, zvyšuje se nedostupnost některých služeb a tak dále. A najednou, a nikoho to nezajímá, jo, prostě počínaje nedomožení se práva a spravedlnosti až já nevím po co všechno, to nikoho nezajímá. Dneska už vznikají takový dva světy. Jeden svět je prostě ta vláda a tam ty nahoře, to na ty věži hradní. A pak je druhý svět lidí dole, oni nás absolutně ignorují. Když někam někdo něco napíše, nebo se někdo ze spoda na ty nahoře s čímkoliv obrátí, tak absolutně se nedočká žádného vyřešení. A z druhé strany nám tady vnucujou nebo předvádí jakýsi zájem o naše zdraví. A to je tak urputný zájem, že budou lékárníci očkovat, jak říkáte, zubaři budou očkovat a pomalu, já nevím, popeláři. Jo? No tak se nabízí otázka, čím nás budou očkovat a proč je to potřeba? Proč nebudou ty řadoví lékaři, kteří to doposavat dělali, stačit? To znamená, že bude takovej nárůst toho očkování, že by to opravdu nestačili, že jo? A pak je další věc už je celá řada lékařů, který bohudík má srdce i svědomí a ví, že prostě pokud není přesvědčená o té vakcíně, že není škodlivá, tak je prostě píchat těm lidem nebudou. To znamená, že i tadyhle ty doktory je potřeba někým nahradit. Tak je nahradíme těma horlivýma lékárníkama, horlivýma zubařema a podobně. A ani ne tak, abych jim nekřivdil, ani ne tak horlivejma, jako prostě nemají takovou praxi, tak nějakého lékárníka nebo nějakého zubaře nenapadne zkoumat, anebo tam nebude umět zkoumat složení vakcíny. Prostě přijde tam někdo, přinese mu z lékárny krabičku s vakcínou, řekne, prosím vás, pane doktore, píchněte mi to. No tak on mu to prostě píchne, protože má k tomu vzdělání, umí to prostě, no tak mu to píchne. Jo, ale já si myslím, že to očkování, prostě, že to znova říkám, ať to uzavřu, že to signalizuje nějakou další vlnu, konec konců už před léty i v době covidu a bezprostředně po něm se mezi lidma hodně hovořilo o takzvaných legendách, že jo, legenda, a mimo jiné je tam legenda WHO, jo, 2025 a 2030, a to je právě to zotročování lidí vakcinací, nátlakovou vakcinací. Já si myslím, že na každém šprochu je pravdy trochu, protože opravdu média je jediné pravdy, tedy pravdy bruselské, tedy mainstream, jak bych to řekl, na jeho čele je Česká televize, Český rozhlas, nám pravdu nikdy neřeknou. Pravdu se musíme rozvídat alternativně a využívat ústavních práv k vyhledávání, ke svobodnému vyhledávání informací, i když naši oponenti dělají všechno pro to, aby jsme ty informace prostě nevyhledali, tak si myslím, že se opravdu zase schyluje k nějaký pasti na lidi. Ale to je můj názor, říkám, doma jsou tady lidi, jo, který naopak, ano, a kdybyste jim prostě nalila jak psovi do misky 6 vakcín dohromady, tak by jazykem lízali, jak by byli horliví, prostě, aby byli zdraví a prostě oni tomu věří. No, tak to mi jde dobře. No, tak, přesně. Konec konců vzpomeňme si, když byla doba, Kateřínko, když byla doba, když se zavíralo za názor o vakcínách, nebo když řekl, že to škodí, že to je škodlivý, tak byli schopni zavřít tady ten režim fašistický. A dneska máte titulky, že soud zveřejňuje odškodnění jo, po očkování covid a podobně, tak vlastně přiznává všechny ty chyby, přiznává ty následky, které jsou.
Jo? A to nemluví o tom, že i takový ty lidský, laický postřehy jsou o tom, že prostě já třeba co znám lidi, a konec konců taky jsme se o tom bavili možná i spolu, znám lidí z mého okolí, bezprostředního okolí, který se prostě nechali naočkovat 3 a vícekrát, prostě zblbli, jo? A oni jsou úplně jiní, oni jsou vyměnění, oni mají změnu nálad, změnu chování, prostě jsou popudliví, jsou nervózní, jsou úplně až zajímavě nakloněný tady tomu režimu, přitom to předtím byli úplní nepřátelé tady toho režimu. Jo, najednou jsou úplně šťastní, že tady prostě, jo, jak se jim tady dobře žije, no jsou prostě jak kdyby byli přeprogramovaní, mi to připadá, jo, ty lidi úplně jiný. Vůbec si s těma nerozumím prostě a nejsem sám, kdo to takhle si toho všímá. Ale říkám, to je věc názoru, prostě někdo si myslí, že to je v pořádku všecko, no ale tím se dostávám k tomu, s čím to ty uzavřu. Já si myslím, že vždycky by měly být, pokud se bavíme o nějaký odnoži takzvané demokracie, která tady teda v žádném případě není, ale pokud by tady byla, tak vždycky by měly být na všem nějaké 2 alternativy. Řeknu, přenesu to teďka do světa plateb. Jo. Jedna skupina si platí hotovosti, druhá skupina si platí kartou, pak je všechno ready, pak je všechno OK. A jestli budu nutit někoho, ať platí elektronicky, tak to není žádná volba. Jo, jestliže na jednu trať vemu jednoho dopravce, dám tam monopol druhému dopravci, no tak nemůžu říkat, že to je veřejná soutěž a nemůžu říkat, že to je konkurenční věc, že to jsou konkurenční dopravci, že si nemá kdo konkurovat. Prostě když tam má monopol 15 let, jeden darebák, tak to není prostě žádná konkurence. Jo. Třeba u vás, tam v těch vašich krajích, na Liberecku veškerou vlakovou rychlíkovou dopravu zabezpečuje dopravce Arriva, no tak nemůžu mluvit o konkurenci mezi českýma drahama, Arrivou, RegioJetem a ještě nějaký tyhle regionální soukromníci to jezdějí. Když ty rychlíky prostě ministerstvo přidělí Arrivě na x let, no tak je to monopol. To znamená, že prostě někomu nechám vydělat. To nemá s veřejnou soutěží vůbec nic společného. Já teda jako bych řekla, že by ten stát, ta naše vláda měla podpořit to, co je české, že jo? Třeba České dráhy. Že by prostě měla dělat všechno pro to, aby se ty české dráhy prostě udržely, aby zůstaly státní, aby byly české, aby nebyly ukrajinské, aby nebyly německé, prostě aby byly české. Co máme ještě českého dneska? No, máme českých věcí moře. Máme 650 000 českých exekucí. Máme 1000 lidí, Čechů, kteří žádají o invalidní a nedovolají se jim hlavu pod paží. Máme moře 1000 Čechů, kteří už invalidé jsou a kterým snížili 3 na 2, 2 na 1 a tak dále, protože se hledají prachy. Jo, máme to český hodně, máme tady moře českých matek, samoživitelek, kterým nepomůže vůbec nikdo a v ničem nikdy. No, takže máme tady českých věcí hodně a máme tady taky ještě českých věcí hodně, které chátrají a tak dále, ale to je tak všechno. Ale nemá, jak to správně zmínila, nevidím tady žádný státní orgán, který by měl zájem o takzvané české národní hodnoty, který by měl zájem udržet českou korunu jako národní platidlo, který by měl zájem, aby na státních budovách byla výhradně česká státní vlajka. Naopak víme, že běhá nějaká fotka, že jo, jak pan prezident je půlka vlajky česká a druhá půlka je ukrajinská, je to nějaký paskvil dohromady, jo, to někde běhalo obdobně s nějakou takovou zpítvořenou vlajkou, s andělovou vlajkou běhal pan Rakušan na nějakých demonstracích někde ještě, když byl na nějakých těch růžových prdelích, když někde běhali po Praze, tak taky byla nějaká sparchantělá vlajka, nějakýma duhovými barvama a tak dále, čili je tady jedna skupina, která má zájem prostě zuby nechty udržet všechno český na nějaký úrovni a pak je tady druhá skupina, která má zájmy přesně opačný. Jo, taková ta, bych řekl, vlastizrádná skupina. Je akorát smutný, že se snaží ti ze spoda a zadarmo a ti, co za to berou 100 000, ne-li miliony, tak se snaží přesně obráceně, čili fungují proti česky. A myslím si, že to je rakovina této země, a že to je rakovina tady toho národa, protože ta postupuje plíživě, ale o to víc nebezpečnějc, o zákeřnějc.
prostě kapitalismus. Takže to je k tomu, co je tady český. Bída je tady česká. Kapitalismus nás úplně totálně... Bezmoc je tady česká. No já si myslím, Kateřinko, že tady ani žádný kapitalismus není, že tady jsou korporační vztahy, že tady je takové, jak bych to řekl, taková fašistická ideologie. Tady prostě já si myslím, že žádný kapitalismus není, jo, protože kapitalismus nezná nějaký, jak se tomu říká, dotace třeba. Jo. Dotace, to už říkal Klaus, že dotace ničej právě podnikání. Jestli tady jedna skupina privilegovaných na všechno dostává dotace a hraje se na kapitalisty, tak to žádní kapitalisti nejsou, oni umějí hovno z prominutí. Oni žijou z těch dotací, oni fasujou peníze, to nejsou žádní kapitalisti. Kapitalista, jo, byť se s ním třídně nestotožňuju, tak kapitalista si prostě na sebe musí vydělat. To jako o tom žádná. Jo. Můžeme se bavit o tom, jestli kale nebo nekale, můžeme se bavit o tom, jestli trestně, nemilosrdně, v líně, tak, ale musí na sebe vydělat, aby to vůbec byl kapitalista. Jo, Baťa byl typický kapitalista. Jo, ale Regiojet není žádný kapitalista. Regiojet v čele s biznismenem Jančurou fasuje peníze od státu a na kapitalistu si pouze hraje. Krom několika takzvaných komerčních linek, který podivu hodně získal, a který provádí pozoruhodnou přepravu a tak dále, a to bychom odcházeli někam jinam, ale to v mých očích není kapitalista. A jakýkoliv jiný takzvaný podnikatel, který fasuje od státu ve formě dotací peníze, tak si myslím, že žádný kapitalista ani podnikatel, to je podnikání, jak říká zákon, je činnost, je vyvíjení činnosti za účelem zisku. A jestli někdo peníze fasuje, tak činnost za účelem zisku nevyvíjí, anebo ji pouze nevadí. Takže já si tolik ten můj názor na ten kapitalismus. Jo, já si myslím, že kdyby tady byl kapitalismus, tak tady nebude takzvaný, jak se to říká, tak tady nebudou takzvaný protekční elitáři, protože prostě kapitalismus je zákon měny a ten by nekompromisně sežral i ty různý podvodníky, lobbysty a podobně a podobně. Jo, takže tady to spíš říkáme tomu jinak, tady není kapitalismus, i když tady jsou některé prvky, to je jasný, ale je tady bordel. To je daleko výstižnější slovo. Tady prostě panuje ve všem absolutní bordel a na vrcholu toho bordelu, na vrcholu toho kupy hnoje je nefungující stát. Nefungující justice, nefungující vláda a nefungující parlament, který se rozděluje na senát a sněmovnu, tak víme všichni, nebo cítíme všichni, kdo máme mozek v hlavě, že senát je naprosto zbytečný, to konec konců můžeme říct, novodobé dějiny to jasně ukazují, že senát nikdy nic nevyřešil, ten je úplně zbytečný. A sněmovna, už dneska, to jsme si říkali minule a opakovaně už jsme tady spolu rozebírali, sněmovna se bohužel už není zástupcem lidu, nebo zástupcem volených funkcionářů z lidu, ale je to už jenom reproduktor pro Brusel, mikrofon je v Bruselu a ta sněmovna už je takový reproduktor, či z Bruselu vydají říšský rozkaz, jo, říšský výnos, jak se dávalo za Hitlera, říšský výnos a tady ho zrealizujou jako jakýsi správci skladů, správci korporace, můžeme říkat, do podoby stravitelný pro ten takzvaný národ, pro ty obyvatele. Ale já si myslím, že to nemá s suverénní a samostatnou národní politikou téměř nic společného. Čest výjimkám, ale téměř nic společného. Nemluví o tom, co jsem říkával na zdraví. Co jsem taky vždycky říkával, že čemu je nám parlament, ať už s jednou komorou senátu, druhou komorou sněmovny, když lidi, kteří tam ty lidi zvolí, je potom nemůžou odvolat. No tak to není žádná demokracie. To je jenom prostě v určitý období se pár nešťastníků sejde, aby zvolilo pár dalších nešťastníků a pak s těma dalšíma nešťastníkama 4 roky nikdo nehne, oni budou 4 roky beztrestně páchat zlo a pokud vyfasují na to páchání zla dostatečně tučné měšce, tak zpravidla k těm tučným měšťům patří taková ta úniková cestička, kterou dostanou k těm měšťům a prostě mají na ty 4 roky ty loutky nějaký úkol, dají je z krabičky loutek, oni zahrajou to sladílko
No a když zahrajou dobře, dostanou měšce a tu unikovou cestičku a oni z této republiky zmizí, tady z toho bordelu zmizí a je hotovo. Vlastně sám jsem vyčerpal svoji materii, co jsem chtěl říct. Nikam nevede už cesta jinam, čili není k tomu co říct. No, není co říct, no je důležité, aby se teda jako hotovost udržovala, i když je to prostě těžký, že jo. Oni vědí, jak na nás, prostě je to pohodlnější, když jdete, pípnete si, že jo. Ale každopádně zase máte špatně přehled, že jo, o tom, kolik máte na účtě, takže vy můžete chodit a pípat a pak vám za to takzvaně oni ho mají ten přehled, že jo. No, vemte si, že Hitler měl veškeré svoje zotročování a svůj rozmach své říše postavený na donucovacích prostředkách a násilí. Jeho následovníci, jeho pohrobci přišli na to, že obě metody jsou, nebo všechny metody tady na tom základě jsou špatný a že daleko lepší jsou metody postavené na pohodlnosti a nepozornosti a na pozlátkách. Jo, čili proč by někam prostě myšku násilím tahali a tlačili do nějaký pastě, když jim můžou, pojď, ona půjde sama. Jo. Čili přišli na to, jak to tady správně říkáte, karta udělá píp, ono to je pro ní pohodlný, mozek vůbec se zapnou, k tomu vymyslíme mobily, tím krásně ty lidi úplně, to je jako opium pro ovce, ty mobily, to je prostě konečná, jo, to je jako za chvilku bude doba, že tam napíše skoč z balkónu, on skočí a to nejsem daleko od pravdy. Takže ty lidi prostě, a když se podíváte na jen pravdu kolem sebe, to není žádná vědecká teorie, tak jsou lidi, kteří každý, já nevím, řeknu teďka 10 vteřin, musím mít z tašky, zejména mladý, musím mít z kapsy, z kraťasu mobil a podívat se, co tam na něm novýho, co tam objevilo novýho. Co kdyby přišla zpráva, když 4 vteřiny viděl pozdě, že jo. Jo. Takže mobily, platební karty, nerozumím tomu, co tam jako dělají, že jo, tak já teda jakože mám práci jako v telefonu, tak jako mě to tam pípá, že jo, maily, tohleto, SMSky nebo zprávy, ale jako, že co na tom dělají mladí, jako... No, nevím, ale je rozdíl jako používat to k práci, když i to je podle mého názoru svým způsobem zhoubný, ale úplně nejdramatičtější z mého úhlu pohledu je závislost, když jste na tom prostě závislá. A to ty mladí lidi na tom jsou závislí, to je pro ně droga. No to jo. Jo, to pak bez cigarety vydrží delší dobu, těžce závislý kuřák vydrží bez cigarety delší dobu, než závislák na mobilu. Toho mobilu. No je pravda, že před pár lety, když synovi začala puberta, tak se mu zabavila mobil a on začal jako brečet. Já mu říkám, se zmoušne trochu, seš chlap. Tak prostě nezby tady kvůli mobilu, ne? Nebo ti takovou fláknu. Jako normálně, jako kluk brečel kvůli tomu, že jsem mu sebrala telefon, jako. Já to nerozumím, jako jo. No, normálně máte děti, které jsou děti, které se ve škole zhroutějí. Úplně psychicky, když přeberete mobil, tak se normálně zhroutějí děti školního věku. Úplně psychicky se zhroutějí, kdybyste jí prostě píkla, já nevím, nějakou vakcínu prostě. Jo, úplně hotovo. Psychický šok, prostě deprese, stres, konec. No, to je prostě všechno špatně. No. Tak je pravda, že oni si to jako povídají třeba prostě jsou každý v jiné místnosti. No, a když to máte všechno dohromady, jo, mobily, kamerové záznamy, že jo, veškeré sledování digitální, veškerá digitální je sledována, tím se dostáváme teď, jak schválili to plošní, takže vlastně není, jo, sice máme v ústavě takzvané listovní tajemství, protože vznikala ústava, tak se nikomu ani nesmělo v nějakým digitálním světě až tak rozvinutým a rozsáhlým. Takže dneska se dostávám takovým absurdnostem, že když tam napíšete někomu normální dopis a pošlete ho poštou a ten pošťák rozlepí a přečte, tak se dopouští závažného trestního činu, ještě pořád podle ústavy a trestního zákona. Ale to, že dneska teda bude nějaký bruselský úředník, sice skrze, můžeme se bavit, že to, jo, dneska mají protiargumenty, jsou, že to dělá umělá inteligence a vyhodnocuje to jenom, když tam bude to dětský porno a takové nějaké kraviny, jo, to se potom dostáváme k tomu, že dětský porno je obrázek a text je text, tak na co teda budeme číst texty, když to vlastně vůbec nepotřebujeme, protože dětský porno přeci poznáme podle obrázku, jo, takže jako to jsou úplně nesmysly, co nám tady tvrdějí. Jo.
Ale prostě jinými slovy, prostě jednoznačně bude umělá inteligence načítat komunikaci každého jednoho z nás, čili tu naši digitální stopu povede celý náš život a v okamžiku, a nemůžeme vyloučit, že v okamžiku, když se stanete pro vládnoucí režim nepohodlnou osobou, tak se ten váš elektronický šanon vyndá z poličky a všecko, co jste tam kdy psala a říkala, jo, dání do blázince. Tak jako já si myslím, že oni si to... Já si myslím, že oni to dělali už jako i předtím, akorát, že teď si to jako prostě potvrdili tak aby jako že kdyby něco to už, abych to řekl, jenom taková, to jsou kosmetický odnože toho, že prostě to šmírování tady probíhá. Já že to dělali už jako dřív, se to dělalo všechno, protože jsem to někdy zrovna říkal v nějakým pořadu taky, ale u vás to nebylo, někde jsem to říkal, že jinak by přeci nebylo, aby už loni a předloni platilo, že vám operátor je schopný vydat, nebo ne vám, ale policajtům vydat komunikaci až 3 roky dozadu a tajným službám až 10 let dozadu. To znamená, že už dneska to ty servery a ta technologie všecko umí. Jo, takže když to řekne, vytáhněte mi maily, který psal Prousek, já nevím vám, jo, tak 10 let dozadu ta BISka prostě získá. Takže na těch talířích, na těch záznamových věcech to prostě. Jo. Ale a v každém případě BISka v tom výhodu, protože já si nepamatuju na k večeři, ale BISka si to bude moc najít 10 let dozadu. Jo, tak ať z toho mají určitě strašnou radost, že můžou šmírovat, tak ať šmírují. Ale spíš bych se na to ještě, když jsme teďka otevřeli to téma toho Bruselu, tak bych se na to podíval, jak bych to řekl, ryze prakticky, kdo z těch, jak jste minule o tom, co je český, tak jsem říkal český exekuce, česká bída, česká bezmoc, jsme zapomněli ještě na český vlastizrádce. To taky máme v Česku, asi jsme takovou prioritu. Jo. Vlastizrádci vlastně můžeme začít brněnským sjezdem Henleinovců, že jo? Ne těma Henleinovců, ale těma, co jim pomáhali, otevírali vrátka. Takže taky máme takový primát, protože žádná země, jo, já vždycky dáme jako příklad Polsko, ale ona žádná země, která zažila nacistický hrůzy, by ve své zemi pohrodky Henleinovců nevítala, jenom český vlastizrádci a český lesprdelníci zase museli mít primát tady v tom. Tak ale tím se takovým obloukem chci dostat k tomu, co mám tady v poznámce, že si připomeňme, kdo v tom Bruselu zvedal tu ručičku, aby se Čechům všechno šmírovalo. Ano, a jen našemu národu čtěte Facebookový messengery, jen čtěte Facebookovou komunikaci. Tak byl to v první řadě pan Ský, potom to byl pan Kolář, to je taky takový jméno zvučný, potom Majer, ano, a nezapomínejme na toho vykynutýho Zdechovskýho, který lítá někde v Masáči a tak podobně. A tak to jsou 4 takový hlavní, že beru ty, co to pasivně podpořili, že se zdrželi hlasování a tak dále. Tak tady ty 4 nímandi, ti teda jako jo, kupředu levá, zpátky krok, ty prostě to. Ano, ty jednají prostě v zájmu. Ne, oni jednají v zájmu státu, akorát, že cizího. Jo. No jasně, přesně, no. A v zájmu občanů jako dáváme na vás pozor. Taková přilnavost, jako, no mi to skoro připadá tady to hlasování jako takový ten služba pro cizí moc. Jako já zvednu ruku pro to, aby se cizí moc na občanech našeho státu mohla realizovat. Jo. Prostě jsou to vlastizrádci a jsou to krysy. Jinak se tomu nedá říct, jo. Jako já si dovolím, Kateřinko, odhadnout, že to jsou lidi, jak Farský, Kolář, Niedermayer, tak Zdechovský, klidně je tady jmenuju, protože to je mediálně známý, kdo jak hlasoval, že kdyby se jim koukal do rozsvíceného bytu, tak by se s prominutím posrali. A oni hlasují proto, aby lidem se plošně šmírovala veškerá dokumentace. Veškerá konverzace, omlouvám se. No, to jsou takové rozdíly. Jako vždycky říkám, že nejvíc když se dělal tenkrát jak se to říkalo, no takový ten bezhraniční jak se tomu říkalo,
dnes si nespomenu, prostě ten volný evropský prostor, Schengen, teď mi to vypadlo, technická v hlavě, Schengen, tak nejvíc byli pro Schengen, takový to prostě jako si zrušili bránky a ploty a budeme si všichni chodit mezi barákama, jak chceme, protože máme přeci Schengen, tak nejvíc pro tohle ten Schengen byli ti, co mají 2 metrů Dobermanů, kameru na každém rohu baráku, tak ti nejvíc byli v uvozovkách svobody. Jo? Přitom sami jsou zabarikádovaný, zatemněný, zakuklený, spáchají takovýhle zla. No ale už mluvím dlouho, takže končím. My to budeme mít dneska trošičku zkrácený, takže my vám to vynahradíme, naši milí diváci, protože Zbyněček musí za chvilku utíkat na vlak, takže my vám to potom vynahradíme. Ale máme tady otázku, tak já ji přečtu. Jo, nebo ji vidíte? No ještě mám. Co říkáte na AI, když se jí zeptal ukrajinský muž, jak to bylo s banderovci? No tak ty otázky ani dobře nerozumím, abych vám řekl pravdu. Tak my asi nevíme, že se ukrajinský muž ptal, jak to bylo s banderovci, nevíme, jak to dopadlo, takže nemůžeme nic říct, tak budeme pokračovat v dalších rychle tématech, aby jsme to ještě stihli probrat. Co říkáte na odstup soudce? Nahoďte další kartu. A odstup soudce v kauze Kajínek. Jo, počkejte, kauza Kajínek, tam vyšel teďka nějaká mediální zpráva, že v kauze, že se jí soudil kauzu soudil Kajínka, takže odstoupil, že jo? Mm-hmm. Že rezignoval na svou funkci. Ten soudce. Ano, a co říkáte taky myslím, sebevraždě toho? Koho? Toho šéfa, jak on se jmenoval, Rudolf Flaška se jmenoval. Jak spáchal sebevraždu. Tak to mi zase mi něco uniklo. Určitě jste to viděl, ne? Teď to je z NCOZ, myslím, že oni ho vyhodili. Já jsem taky dneska ale úplně tupá, jo. Takže se jako... Jo, počkejte, jako, myslíte sebevraždu toho policejního... Sebevražda policejního důstojníka nějakýho, to je dozadu, ne? No, ano. Byl nějaký vysoký policejní důstojník a takzvaně spáchal sebevraždu, že jo? Já jsem tomu nevěnoval, jenom jsem to opravdu slyšel, teď se mi vybavuje, o čem mluvíte. Nestudoval jsem to, ale já si vždycky u takovéhle zpráv říkám, že si umím představit, že mu někdo pomohl. To vemte si už jenom těch mrtvých kolem ty kauzy Dozimetr, že jo, tam už je. Byl to bývalý šéf karlovarské mordparty. Jo, ano, máte pravdu. Já jsem říkal, to byl nějaký policejní důstojník, ale nebyl jsem teďka schopný z hlavy to, jak bych to řekl. Ale já bych se ještě chtěl vrátit k tomu, vraťme se ještě k co dal Kajínkovi do životí, že rezignoval. Pan Kajínek, která už je díky milosti Zemana na co by ještě prezidenta na svobodě. Ale myslím si, že teďka ten soudce by měl jít aspoň tu část, co seděl Kajínek, aby to teda bylo by měl jít pan soudce aspoň těch pár let, co seděl Kajínek, si jít odkroutit, aby viděl, co to je, jak rozhodoval. Pak mě taky někdo říkal, že ten samý soudce údajně, ale to nemám ověřený, tak to když tak mi veřejnost pomůže z našich diváků, ale že údajně ten samý soudce soudil Čermáka, který má 5,5 let za terorismus, to je údajně. Takže je to takový jako zajímavý. A myslím si, že když jsme u těch soudců, tak ono vůbec jako u těch soudců, no já si myslím, že by po vzoru tady toho soudce měli rezignovat desítky soudců a desítky prokurátorů za to, co předvádějí, za jejich politickou servilitu, za jejich špatnou rozhodovací praxi a tak dále. Takže, ale nechtěl bych zapomenout a myslím si, že by měl se z Kajínkovy kauzy následovat i pan soudce z kauzy Maroš Straňák, pan soudce Losa,
tam doporučuji našim posluchačům se podívat na stránkách justice, taková možnost hodnotit soudce. Tady si otevřete hodnocení soudce, tak už to samo o sobě, aniž bych já k tomu dával nějaký komentář, každý prostě takzvaně trkne. Jo? To je prostě úplně jasný, co to musí být za člověka. Tak si myslím, že ten soudce by měl rezignovat v prvním kole za to, co předvedl v kauze Straňák a Šimon. A v druhém, když je uměl jako nevinné lidi zavřít, tak by je měl umět taky jako nevinné lidi z toho kriminálu dostat ven. Než půjde na onen svět, tak by se měl vykoupit. Ale to nechme na jeho svědomí. Já si myslím, že uzavřel bych to tím, že justice v mých očích je už několik let a to moje hodnocení se nemění, že justice je u mě nejhorší pilíř státu. Jak jsme se bavili před chvilkou, jo, vláda, soudnictví a parlament, tak já tvrdím, že justice je nejhorším a nejvíc nefungujícím, nejzákeřnějším a nejvíc nefungujícím. A co se děje v justici, v podstatě nemá obdobu v ostatních pilířích státu. Tím nechci říct, že ty ostatní pilíře fungují. To, co se děje teda v konec konců, i Baxou nám teď předvedl, večer objednáš, ráno Alza Boxu máš, takže večer Pavel objednal opatření, ráno v Alza Boxu měl. Jo, tak to je zase jen taková náhoda, že vlastně Baxu jmenoval Pavel, no tak teďka to Baxa Pavlovi vrátil, to je takový to pořád jiný loutky si předávají ty svoje, buď to měšce, nebo ty svoje korítka, nebo ty svoje, nebo žonglujou těma svýma uželkama. Takže to je, ale musíme říkat, že to je všechno náhoda, nemůžeme říkat, že to je systém, ale navíc teda si myslím, že mám za to, že dokonce ústavní soud nepatří mezi soustavu justice, by nad tím, ale to neznamená, že nemůžeme stejně prohnilej jako ty pod tím. Takže tím si myslím, že bych tady to téma v podstatě uzavřel, protože pokud se do naší justice, to znamená do funkce soudce, nepromítne hmotná a trestní odpovědnost a odvolatelnost, tak se nemáme o čem bavit. Jo, jinak to jsou všechno figurky, které jsou nepostižitelné prostě a tak dále, to bych tady o tom lel. Jo, je teda pravda, že když jsem se účastnil v sídle poslanecké sněmovny semináře, to bylo asi 2 měsíce dozadu, tak tam teda nový ministr spravedlnosti Tejc, ale zase povídal, ono vždycky všichni povídají, jako před volbama povídají a potom skutek utek, ale nicméně tam jako představoval nějaký svoje představy o tom, že by teda soudci, kteří zavinějí jakousi justiční chybu, měli nést hmotnou odpovědnost, potom by se měli hmotně podílet na odškodňování ty oběti justičního omylu. No, tak kež by se mu aspoň toto podařilo, protože pokud by to prosadil do novely zákona o soudcích, tak by tady v tom bylo vyhráno. Když znova říkám, že ty talárníci, je jich několik tisíc a je to obrovská mafie a takovou pozici ani tomu nejčestnějšímu a nejlepšímu ministrovi by takovýho naše vláda nemá, bych nezáviděl, protože prolomit tady tu zapouzřenou inkvizici, to je opravdu nadlidský úkol, ale myslím si, že se o tom zatím nemá cenu bavit o nějakým průlomu, protože Babišova vláda byla, jo, tak se justice bála, nic justici neudělala, naopak, jo. Potom tady byla Fialova vláda, no tak to byla vláda, jak bych to řekl, která až talárníkům šla na ruku. No a teď je tady znova Babišova vláda a myslím si, že tato Babišova vláda současná se justice, zapouřenosti justice a inkviziční síly justice bojí úplně stejně, jako se bála v době vlády minulé. Takže já si myslím, že ani tady nevidím světýlko na konci tunelu, že se neblízká na lepší časy, akorát se budou do nebe volající prostě gejzíry, jak bych to řekl, toho hnusu, ale jak znova říkám, pokud nebude v této zemi fungovat stát a pokud ten stávající stát bude jenom lokajem bruselské diktatury, no tak se nemůžeme, z žádné strany není z toho cesty. To se pořád motáme v koutu, jako ten křeček má z těch sírek takový, vždycky se mu lepil kolečko, on tam v tom teráriu, ten křeček pořád běhal, a unavil, aby posiloval svaly, ale nikam nedojde nikdy, pořád to točí v tom kolečku,
Takže celý ten náš národ se točí v takovém tom kolečku a oni nám pořád točí jako ten flašinetář tím na tom flašinetu to klikom, ta furt dokola, furt nás dělají blbce, furt se nám prostě lže a furt se nám něco vykládá nějak polovičatě nebo úplně jinak. Ale říkám znova, prostě justice vzor nefunkčnosti, prohnilosti, korupce, elitářství, já nevím, jak to ještě bych tomu dal slova. Ale myslím si, že tady v těch negativech nebo negativních směrech nechci. To určitě ne. Kolego, protože už je hodně hodin, tak já to budu směřovat jako ke konci a poprosím vás, jestli pak uděláte třeba čas, tak budete mít čas, tak třeba to dáme ještě o víkendu, ten zbytek. No, já bych chtěla s váma probrat kauzu Straňák. 20 minut času. 20 minut, jo? No, vyjde vám to, jo, tak to je dobrý. No, jasně. No, takže kauzu Straňák si necháme na pak asi, že jo, to probereme až to budeme mít všechno pokupě, nebo chcete to musíme opravdu v klidu a samostatně. Dobře, takže pokračujeme dál. Jo, ještě jsem vám chtěla říct, mezi tím, co jste mluvil, tak já jsem si napsala, že vlastně Ben Posselt se setkal v Hejnicích s nějakým, já nevím, tím v Hejnicích, jak se jmenuje ten... Sakra, mám dneska fakt úplně výpadky paměti. Já to tady mám napsané, jenže samozřejmě mi to tady vypadlo, tady se mi pustil něco jiného. No prostě v roce 28 bude sudetoněmecký sjezd v Hejnicích. Tečka. Podrobnosti vám řeknu za chvilku. Mm-hmm. Jo? Jo, dobře. Takže si vlastně dělají s náma, co chtějí. Dobře. No jasný. Mají nás jako křečky v teráriu. No. Takže vlastně ale říkám, je smutný, že prostě hodně lidem to vyhovuje. No právě, jakože máme šanci se ubránit. Nás pár. Já myslím, že asi ne. Jako to je bláznoství přece. Jako takhle, šance umírá poslední, ale co chtěl říct, jo, šance umírá poslední, ale otázka je, máme vůli se bránit? Ne šanci, máme vůli se bránit. To je otázka. To je pravda, no. Nebo jinak, jaký je počet lidí je těch, kteří vůli bránit se mají a jaký je počet lidí těch, kteří vůli bránit se nemají. Protože nemůžete přesvědčovat ovci, aby byla vlk. A zase obecně, jo, nemůžete vlkovi vykládat ovcích, protože on je přeci vlk. On neumí přemýšlet jako ovce. To se týká i mě, jo, mi nemůžete vykládat, já nikdy nemůžu souhlasit s názorem řadových ovcí, protože já jsem starý šedý, prostě jako vlk už umřu a já nikdy nemůžu ovcím rozumět, jo, já se můžu snažit umět pochopit, ale nikdy nemůžu ovcím rozumět, protože jsem vlk a celý život jsem byl vlk. Nikdy jsem se před nikým neposral a nikdy jsem někde před hřbet, jo, já říkám, že je lepší ve stoje hrdě umřít, než na kolenou prosit. To jako ne. Přesně tak, já to říkám taky. Ale to je přesně můj názor. Ještě vám něco řeknu. Tady ještě máme těch 20 minut. Ještě tady jsem si připravil, to jsem teda připravil na vás, to přiznám. No. Protože jsem si přečetl zprávu. A ta zpráva je, že dva příslušníci komunistické státní bezpečnosti, kteří za minulého režimu persekovali herce Tefera, pro jeho názory, myslím, že hrál v těch čečenských humorskách ten herc. A původ, takže se dohodli se státním zástupcem na trestu 2 let, na podmínečném trestu 2 let, na podmínce 2 roky. Jo, tak jsem se jako tím pozastavil a říkal jsem, co to čtu? No, to bylo někde na novinkách nebo na Seznamu, jo, napsaný. Tak poprvé jsem to tak jako přešel jako zase nějaký blábol prostě, zase jako nějaký, jak bych to řekl, nějakou bruselskou propagandu boje proti těm zlým komunistům. A pak jsem si uvědomil, to, co vždycky říkám, že ti novináři toho mainstreamu by měli psát teda pravdivě a že by měli psát o informacích, které jsou pravdivé a ověřené. Tak tohle to asi pravdivý, to stíhání a ten rozsudek bude. To, že si to ověřili, to si asi ověřili, ale už ten úvod mě zaráží
a to je název Komunistická státní bezpečnost. Taková složka tady totiž nebyla. Tady byl takzvaný, já to jenom pro vysvětlenou našim divákům, jo, když si teda hrajou na takový novináře. Tady byl takzvaný Sbor národní bezpečnosti, takzvaný SMBáci. Ten Sbor národní bezpečnosti se veřejnou bezpečnost a státní bezpečnost. Ale tady nebyl žádný komunistický sbor státní bezpečnosti, tady nebyla žádná komunistická veřejná bezpečnost, tak tady nemohla být ani komunistická státní bezpečnost. To je zase jenom přibarvení, asi jako když řekneme, že Jakub Zíba je miláčkem kremelského režimu. Jo? Prostě to jsou takový podbarvený slova, který právě z nás lidí, z veřejnosti, z celé veřejnosti, to je jedno, jaký je ten člověk v veřejnosti názorového spektra, který prostě si lidi dělají blbce. Ať nazývají věci pravými jmény. Jo, prostě žádná komunistická státní bezpečnost nebyla. Oni taky rádi píšou komunistická tajná policie. Jo? To bych zrovna tak mohl říct dneska, že BISka je bruselská tajná policie. To jsou prostě. Takže ať tomu říkají ti novináři státní bezpečnost. To je jenom na úvod. A potom jsem tady ještě vypíchnul další poznámku, že když se tady jako ten člověk jako by se má úplně člověk se má zhrozit. Jo, ježiš, ta státní bezpečnost, to jsou ty stalinský lágry a prostě, to všechno tady podbarvenost je. Tak já jsem tady udělal takovou řečnickou otázku, jestli příslušníci státní bezpečnosti při té persekuce toho jmenovaného herce taky sledovali jeho maily, jestli taky sledovali konverzace na Facebooku, jako nám to dělá Brusel, jestli ta státní toho herce sledovala konverzace na WhatsAppu, jestli ho 24 hodin denně oslouchávala, jestli mu dělala 24/7 záznam telefonních hovorů, jestli ho sledovali kamerama, jestli mu trasovali jeho mobil, jestli mu šmírovali platební kartu a tak, čili jestli v té době dělali všechno to, co dneska zcela běžně dělá policie nebo BISka. Ale dneska máme teda demokracii a tady to byla komunistická státní bezpečnost. Tak to si musíme vyjasnit. Jako jo. Pochopitelně, že Rypáček mi řekne, že to nebyla technika, ale na to přesně čekám. Měli takové technické možnosti, jako mají dneska, čili o to je to dneska zákeřnější. Jo, takže když nějaký stáťák měl dalekohled, anebo jak se říkalo, propálenou doutníkem díru v novinách, tak to byl, jak bych to řekl, strop jeho technických možností. A dostávám se k další věci, které tady chci zmínit. Jestli tam persekuce toho herce byla aspoň taková, nebo v takové intenzitě, jako persekuce proti té paní, která přišla na jednání zastupitelstva v Brně s tou sovětskou vlajkou. Jestli to byla taky taková persekuce toho herce jako ty paní v tomhle politickém procesu. Jestli to byla stejná persekuce vůči tomu hercovi jako proti Zdenkovi Milatovi za oblečení do trička s ruskou bábuškou. Když teda dneska máme tu demokracii. Jestli to je stejná persekuce, nebo jestli to byla u toho Milata byla horší, nebo u toho herce byla horší persekuce. Potom tady máme, porovnejme si persekuci učitelky Bednářové za vyřčenou pravdu o Kyjevu svýho času. Protože ona řekla, že tam žádná válka není, pokud si to dobře vysvětluju. Byla za to persekuována a následně tam Ukrajinci jeli na dovolenou. Takže já si to vykládám tak, že ti byli takový hrdinové, že jeli na dovolenou na frontu. Tam si postavili stany v zákopech, přežili tam frontu a zase se vrátili. Jestli je ta persekuce toho herce před těma x léty stejná, horší nebo lepší, než třeba persekuce doktora Skály za vyřčenou pravdu, za vyřčenou dějinnou pravdu. Jestli je politická persekuce toho herce, horší persekuce strany SPD a Tomia Okamury za reálné varování před chirurgy z dovozu. Aby jsme porovnali tu persekuci horší či lepší toho herce před x lety nebo současnou persekuci Nelly Liskové za pravdu Rusku. Aby jsme porovnali persekuci pana Kapala, kterého utrápil k smrti, s persekucí toho herce, který hrdině 10 let hraje a nevidím, že by teda tak trpěl. Aby jsme porovnali politickou persekuci chudáka pana herce s persekucí Čermáka nebo Tušla, včetně rozsudku 5,5 let body za terorismus.
aby jsme porovnali perzekuce a pochopitelně politickou perzekuci s perzekucí řidiče tramvaje, který si dovolili vyžadovat přepravní řád i po Ukrajincích. Aby jsme politickou perzekuci chudáka pana Herce s perzekucí inženýrky Aleny Vytázkové za to, že si dovolila ukázat na mafii v energetice. Aby jsme porovnali politickou a zlou persekuci pana Herce s persekucí inženýra za to, že chtěla, aby se vyšetřovala korupce 15 miliard v kauze elektrárna Adulárie, tedy v kauze české výstavby elektrárny v Turecku. Aby jsme porovnali tady tu strašnou politickou persekuci státní bezpečnosti vůči chudákovi panu Herci s politického prokurátora Bílýho v kauze Vladimíra Štádlera za finanční plněnému vojákovi na Donbasu. Aby jsme tady tu politickou zlou perzekuci státní bezpečnosti porovnali s procesem vůči panu Štětinovi, Makajovi, Brejchovi, Popelkovi, Hlávkovi, Necíkovi, Zítkovi, Vidrovi, Hátkovi, Kumberovi, Hrabovi, Křivkovi a tak dále, a tak dále, a tak dále. Takže já jsem tady jmenoval oběti politických procesů z dnešní doby a je na každém a předestřel jsem každému k vlastní úvaze, aby tady ty procesy si mohl nastudovat, materii z těch procesů, ten modus operandi a porovnat ho s těma zlejma praktikama ty státní bezpečnosti. V té rozsekuci jmenovaného Herce za názory a za jeho názory a za jeho původ. Takže to jsem si tady připravil sám a to jsem tady chtěl říct, takže to mi na to mi krásně vyšel čas, protože si myslím, že opravdu krom celé řady hnusů bychom měli jako veřejnost čím dál víc stavět proti tomu, aby z nás tady ten režim, který z nás ta bruselská diktatura přefiltrovaná skrze ty naše vlastizrádné správce země, přestala dělat blbce. To přeci není normální. Otevřete si novinky, Seznam, jakýkoliv jiný médium a oni z nás tam, jak říkají mlaďasové 24/7, dělají blbce. Oni nám tam vnucují, co si máme myslet. Média jedné jediné pravdy nám tam vnucují, co si máme myslet. Tam už před 4 rokama, už se Putinovi klepala ruka, umírá a Putin se těší za pevnému zdraví. Furt někde končí, furt prostě nějaký ofenzivy, zaručeně vyhrávají a tak dále. Amerika válčí s Iránem, jen to hvízdá, 90 rachet denně lítá vzduchem. Zaprvé nikoho von Leinu nezřímá nad tím, že rakety nemají emise a znečišťování ovzduší, to jako nikoho nezajímá, když to je Amerika, tak to vůbec nikoho nezajímá. To samé, když to je Ukrajina, tak nikoho nezajímá. A z druhé strany, tady prostě se opravdu, to není normální, jako co se děje. A mě to prostě jako vadí to, jako já se s tím nějak vyrovnám, ale vadí mě to, že prostě se plošně z těch lidí dělají blbce, protože vím, že ne každý prostě má na to rozkodovat. A je to tak, že prostě přes jakoukoliv zámínku, přes jakýkoliv jako jste říkala s tou vakcinací, prostě pod jakoukoliv zámínkou připravují oblbovat ty lidi a chali do sebe rvát nějakou chýji. To není, jeden týden se nestane, aby v průběhu toho týdne nebyly nějaké zprávy v televizi, kde rozhodně ukážou nějaký chudák, malý na záškrt nebo černý kašel, jenom protože byl očkovaný, jak je potřeba proti těm klíšťatům se očkovat, jak je potřeba proti žloutence se očkovat, jak je potřeba očkovat. Jo? Jinými slovy, jediný společný slovíčko tam je očkovat. A schválně jako se svýho času kritizovaný dětské reklamy, že by to zapůsobilo na ty babičky a jejich vnoučátka, tak se do reklam dávají děti, jo, dětem chutná kola, děti binky a jaký děti jsou těch reklamách, proto prostě působí na ty lidský mozky, tak se teďka najednou se vylíhla taková, jak bych to řekl, takový proud, že prostě pořád se ukazují nějaký malý mimina, jak je potřeba je s ním zachránit to zdraví a ten život tím očkováním a ty lidi přestávají myslet a prostě, aby mu zachránil, tak poletějí právě, jak říkáte, k tomu zubaři, nebo možná, když si chodili veterináři
veterináři vždycky pod největší strom na vesnici, a možná to dojde k tomu taky, že tam pod stromem bude nějaký Třeba budeme taky chodit k veterináři. jo, a tam bude tam ty děti. To je prostě příšerný, co se děje, ale znova říkám, já teda, i když jsem takový fakt jako skeptik, jo, tak si přesto musím přiznat, že jsem mám takový pocit, že jako čím dál víc lidí otvírá oči a čím dál víc lidí se probouzí, jo, to je pravda. Musím fakt říct, že jako to se mi začíná líbit, ale pořád si myslím, že by to mělo být těch lidí. Nevím, co si o tom myslíte vy, ale já mám takový názor. No tak, no já na vás navážu, protože manžel zrovna mi včera ukazoval, říká, no tak jsem si chtěl pustit Majora Zemana, pustil jsem si Studnu a teď se podívej. A teď tam běží několika minutový spot o tom, že je to komunistická propaganda a prostě normálně jako pomluvy, jo, že to byl jiný režim, že to byl špatný režim a že vlastně ten, co udělal tu hudbu, takže byl špatný, no ale protože byl vlastně dobrý, dobrý na hudbu, tak ho tam vlastně nechali. A to je v pořádku? Já si myslím, že tohle to je jako... Je to tak, prostě v každé straně z nás dělají blbce, jo. Jak říkáte, zmiňujete seriál Major Zeman, prostě před každým dílem se to objeví jako prepis toho dílu, jo. Proč teda tady ti hrdinové umlouvat, ať převedou něco lepšího? Ať ten režim takzvaně trumfnul, co už u moci přes 40 let, nebo téměř 40 let, tak ať vedou. A další věc je, když mějí dát na film, před film počítačem to napsal preambulně, dělají takové cedulky, a to na každou vodní přehradu. Tuto přehradu, abyste měli pitnou vodu, pro vás vybudovali zlí komunisti. A to dají na každý most, postavili oni. Na každý most, který je postavený před rokem 89, a dají cedulku. Tento most postavili naši dětkové a fotrové pod vedením komunistů. Přesně, to bychom se divili, co by bylo cedulek. On umí dávat. Do příštího pořadu si uděláme takovou do příštího pořadu si uděláme takovou analýzu, co se vybudovalo před Tapou. Jo, to je dobrý nápad. No, jo, takhle, a na příště si připravím. Co se vybudovalo po roce 89, to bude kratší, to stihneme. Ano. To můžeme vysílat 10 minut. Ano, tak jo. To bude hned, no. Tak jo, a zrovna si připravím si i ten spot České televize. Jo, protože já si myslím, že to je demokratická propaganda jejich. Jo? Tak jo. Tak já se teda s váma pro dnešek budu loučit. On to trošku zase blbne, ale doufám, že nás slyšíte a vidíte ještě dobře. Vážení diváci, takže vám všem děkujeme. No vy mě taky právě. Takže a jsme takový jako nějaký opožděný. Takže já vám, kolego, děkuji moc a domluvíme se na nějakém příštím vysílání. To už je signál, že končíme. Čauky, mňauky. Zdar a sílu. Naschledanou.